Wise men said, just walk this way to the dawn of the light. Wind will blow into your face as the years pass you by. Hear this voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find there's a jot of the dark. Here I am. Will you say? Tam je hlavní vrátnice, představte si, že nahoře v tom druhém patře má udělaný byt pan generální ředitel, takže vidí z okna na všechny, kdo jdou do televize. Tam. Tohle studio má jednu prioritu, že totiž ještě Kavčí hory zdaleka nestály celý a už se tady odsud vysílalo. Takže to... A jinak ve čtvrtek tady točí Jilková Máte slovo. Jo. A to tam jste viděli, ten panílek, ten tam zůstal a připravený asi zase na čtvrtek. A jinak tady vidíte jeden jeřáb, na kterém teď je taková moda, že některé kamery nejsou jenom na zemi, ale třeba na jeřábu. Na 100 hodinky jsme tady, jo? I kdyby náhodou to nějak šlo, tak musíme hodit, abych aspoň jim řekl, aby neměl počkat. Já vás můžu dolů a pak ten dál s kamerama. Jedno páté. Páté patro, vzal mi čupici. Tak jako fakt, fakt pecka, nemám to moc rada. Ne, pane učitele. A jíst špenát je velice zdravé. Já je hodně jim pořádám. Martine! To ženci tady píši kašku. Šo? Nikola, běž nám! Edi! Ne, mě to bude! Ne, bez fotel!